30. ledna 1933 Německo. Adolf Hitler, vůdce nacistické strany, je německým prezidentem Paulem von Hindenburgem jmenován německým kancléřem. Nacistický režim začíná rychle omezovat občanská a lidská práva Židů a otevírá první koncentrační tábor Dachau, nacházející se nedaleko Mnichova. V letech 1933 až 1945 nacistické Německo a jeho evropští spojenci zřídí více než 44 tisíc táborů a dalších vězeňských zařízení, včetně get. Tato místa budou aktéři zločineckého režimu využívat k nuceným pracím, zadržováním osob považovaných za nepřátele státu a masovému vraždění milionů lidí. Jedním z těchto zločinců bude i velitel koncentračního tábora Mauthausen, Franz Zerais. Franz Zerais se narodil 13. srpna 1905 v Mnichově, který byl tehdy součástí německého císařství. Povoláním byl obchodník a v období nezaměstnanosti na počátku 20. let pracoval jako truhlář. Dne 1. dubna 1924 se Zerais nechal naverbovat jako vojenský důstojník z povolání do Reichswehru německé armády. V roce 1933 se k moci dostal Hitler a nacistická strana a o 3 roky později, v září 1936, Zerais opustil armádu v hodnosti seržanta a vstoupil do SS. Získal hodnost SS Obersturmführera, což odpovídalo hodnosti nadporučíka, a byl přidělen jako instruktor výcviku k oddílům SS Totenkopfverbände, což v překladu doslova znamená jednotky umrlčí lebky. Byly pojmenovány podle symbolu lebky a skřížených kostí, který nosili na pravém límci svých uniform. Totenkopfverbände, kterou v roce 1934 založil Theodor Eicke, první velitel Dachau a pozdější inspektor koncentračních táborů, byla samostatnou složkou SS zodpovědnou za správu nacistických koncentračních a vyhlazovacích táborů po celém Německu a později v okupované Evropě. Jednotky byly vycvičeny k přísné disciplíně a krutosti a aby na vězně, které střežili, pohlíželi jako na nepřátele státu, které je třeba pokud možno zničit. Byly zodpovědné za usnadnění toho, co nacisté nazývali konečným řešením, známým od války jako holokaust, což byla genocida Židů v Evropě. V roce 1938 Hitler oznámil, že se mají stát vojenskými jednotkami. Některé skupiny pak byly z hlídání táborů propuštěny do bojové služby a sloužily v Polsku a v Sovětském svazu. Tak jak Eicke vycvičil jednotky k barbarskému zacházení s táborovými vězni, tak se chovaly i na bojišti. Jednotky SS Totenkopfverbände byly známé pro svou krutost a zuřivou bojovnost. Zatímco na počátku druhé světové války měly 24 tisíc příslušníků, včetně záložníků, do ledna 1945 se jejich počet zvýšil na 40 tisíc. V roce 1937 převzal Franz Zerais vedení 22. Hundertschaft, stočleného SS Totenkopf pluku Brandenburg. Když na jaře 1938 Adolf Hitler připojil Rakousko k Německé říši, Zerais se této operace zúčastnil s mobilními jednotkami SS Totenkopfverbände. Anschluss, jak se mu začalo říkat, se uskutečnil během 3 dnů mezi 11. a 13. březnem 1938. Anschluss podporovalo mnoho Rakušanů, mezi nimi i rakouští nacisté, kteří v něm viděli politické, sociální a kulturní sjednocení s bratrskou zemí Německem. Tisíce lidí přišli přivítat Adolfa Hitlera, rodáka, který se vracel do své vlasti. Pro přibližně 200 tisíc rakouských Židů znamenal Anschluss strašlivý mezník. Od noci 11. března a v následujících týdnech docházelo v celé zemi k násilnostem, které připomínaly pogromy. Rakouští nacisté a další osoby Židy byli, napadali a ponižovali. Nutili Židy čistit veřejné záchody a provádět ponižující cvičení. Mnozí se rozhodli pro pokus o opuštění Rakouska a na konzulátech po celé Vídni se objevily fronty. Když se Hitler vrátil domů do Berlína, byl vítán jako hrdina. Anschluss byl prvním aktem územní agrese a expanze německého nacistického režimu. Přestože vedoucí představitelé Západu považovali Anschluss za invazi, žádná z vlád neučinila krok k tomu, aby Hitlera zastavila.
Hitler tak nabyl pocitu, že se může bez zásahu pustit do dalšího kroku ve svém plánu na ovládnutí celé Evropy. Dne 1. července 1938 byl Zeiss převelen k SS Totenkopf pluku Thüringen jako instruktor výcviku. Dne 9. února 1939 byl na rozkaz inspektora koncentračních táborů Theodora Eicheho Zeiss vyslán, aby převzal funkci velitele koncentračního tábora Mauthausen, který se nacházel v Horním Rakousku, 20 km východně od Lince. Zeiss nahradil Alberta Sauera, který byl z táborové služby odvolán kvůli nedbalosti a přílišné mírnosti vůči vězňům koncentračního tábora. Hlavní tábor Mauthausenu fungoval od 8. srpna 1938, což bylo několik měsíců po německé anexi Rakouska, kdy sem SS převezla první vězně z koncentračního tábora Dachau. Během této fáze si vězni, všechno němečtí a rakouští muži, museli vybudovat vlastní tábor a pracovat v kamenolomu. V prosinci 1939 SS nařídila výstavbu druhého koncentračního tábora Gusenu jen několik kilometrů od Mauthausenu. Tábor Gusen byl uveden do provozu v květnu 1940. Životní a pracovní podmínky byly v Mauthausenu stejně jako v Gusenu tvrdé, což vedlo k úmrtí více než poloviny vězňů. Vysoká úmrtnost byla způsobena vraždami, špatným zacházením, hladem a nemocemi. Po vypuknutí války byli lidé z celé Evropy deportováni do Mauthausenu, který se postupně rozrostl v systém několika vzájemně propojených táborů. Aby bylo možné vězně ubytovat tam, kde pracovali, zřídila SS několik pobočných táborů. Velitelé těchto táborů podléhali přímo Franci Zeissovi. Nově příchozí vězni byli do těchto táborů převáděni z hlavního tábora. V této fázi byly Mauthausen a Gusen koncentračními tábory s nejtvrdšími podmínkami věznění a s nejvyšší úmrtností. Ti, kteří byli nemocní nebo byli označeni jako nepotřební pro SS, žili v neustálém strachu o svůj život. V roce 1941 začala SS v Mauthausenu budovat plynovou komoru a další zařízení pro systematické vyvražďování velkých skupin lidí. Kromě 4 jugoslávských žen, které příslušníci SS přivezli do Mauthausenu spolu se 46 muži, aby je v dubnu 1942 zastřelili, byly prvními vězenkyněmi v Mauthausenu 2 tucty žen z Ravensbrücku, které SS přivezli, aby poskytovali sex privilegovaným mužským vězňům. Ženy dorazily v červnu 1942 a žily v prvním nevěstinci zřízeném v systému nacistických koncentračních táborů. V druhé polovině války byly vězni, mezi nimiž bylo do konce září 1944 459 žen, stále častěji využíváni jako nucené pracovní síly ve zbrojním průmyslu. Protože byly najednou vězni na práci více potřební, životní podmínky se na krátkou dobu zlepšily. Koncem roku 1944 pracovalo v Gusenu v 18 továrních halách na výrobu pušek, samopalů a leteckých motorů asi 6 000 vězňů. Důraz na zbrojní výrobu přinesl vězňům v letech 1943 a 1944 určité výhody. SS zvýšilo příděly potravin, povolilo přísun balíčků s potravinami a léky zvenčí a vydalo mimořádné poukázky pro zvláště výkonné pracovníky. V roce 1944, kdy se zvyšovalo nebezpečí spojeneckého bombardování, nasadilo vedení tábora Gusen tisíce vězňů na stavbu podzemních tunelů, v nichž se nacházely závody na výrobu výzbroje. Ke konci války se koncentrační tábor Mauthausen stal cílem evakuace z táborů poblíž frontové linie. V několika velkých transportech sem dorazily 10 000 vězňů. Přeplněnost, nedostatek jídla a šířící se nemoci vedly v posledních měsících před osvobozením k masovému umírání vězňů. Během dubna kápové v táboře Gusen na příkaz SS ubili několik set vězňů k smrti. Na konci téhož měsíce při jedné z posledních splynovacích akcí ve Třetí říši zavraždili příslušníci SS v barácích 650 nemocných vězňů jedovatým plynem.
Počátkem května 1945 si někteří členové SS a hornorakouského vedení nacistické strany pohrávali s myšlenkou nahnat přeživší vězně do podzemních tunelů, které byly vykopány pro zbrojní průmysl, a zavalit je pomocí výbušnin. Avšak ani SS, ani fanatici z nacistické strany tyto plány neuskutečnili. Franz Zierais byl velitelem koncentračního tábora Mauthausen od roku 1939 až do osvobození tábora americkými vojsky v roce 1945. 5. května 1945 dorazila americká armáda do Guzenu a Mauthausenu. V době osvobození většina dozorců z Mauthausenu uprchla a asi 30 z těch, kteří zůstali, bylo zabito vězni. Podobný počet byl zabit i v Guzenu. Ve zmatku při osvobozování zabili vězni rozzuření vraždami, které spáchali kápové a starší baráků v předchozím měsíci, i řadu vězňů, kteří sloužili jako kápové, velitelé pokojů nebo vykonávali jiné druhy pomocných prací pro personál SS. Po osvobození byli někteří vězni v tak oslabeném stavu, že mnozí z nich zemřeli ještě v několika bezprostředně následujících dnech a týdnech. Odhaduje se, že od srpna 1938 do května 1945 prošlo koncentračním táborem Mauthausen a jeho pobočnými tábory 197 tisíc vězňů. Nejméně 95 tisíc z nich zde zemřelo a více než 14 tisíc z nich byli Židé. Franz Zierais uprchl z tábora spolu se svou ženou 3. května 1945, dva dny před osvobozením. Dne 23. května ho však objevili američtí vojáci na jeho lovecké chatě v horách Firn v Horním Rakousku. Při pokusu o útěk byl třikrát střelen do břicha. Po dopadení byl převezen do americké nemocnice v Guzenu. Následujícího dne byl umírající Zierais vyslýchán úřady a ke všemu se přiznal. Jak vězně zabíjeli plynem, těžkou prací nebo benzinovými injekcemi, a nebo jak je při venkovní teplotě minus 12 stupňů nutili koupat se ve vodě a pak stát nahé pod širým nebem, dokud nezemřeli. Někteří vězni museli tahat kameny, dokud neskolabovali, pak byli zastřeleni a jejich záznam byl opatřen poznámkou pokus o útěk. Jiní byli zahnáni do plotu z ostnatého drátu, nebo byli doslova roztrháni na kusy psem jménem Lord. Ve většině případů se Zierais sám účastnil poprav, které byly podle jeho svědectví prováděny na rozkaz Heinricha Himmlera, šéfa SS, Ernsta Kaltenbrunnera, šéfa hlavního říšského bezpečnostního úřadu, a Heinricha Millera, ředitele gestapa. Během výslechu, který trval více než 6 hodin, ležel v hrozných bolestech a nakonec svým střelným zraněním podlehl. Franzi Zieraisovi bylo 39 let, když 24. května 1945 zemřel. Po jeho smrti byla jeho mrtvola, nahá až na obvaz na levé ruce, pověšena bývalými vězni na plotě tábora v Guzenu. Na záda mu červenou barvou napsali Heil Hitler a na pozadí mu namalovali hákové kříže. Zierais tam zůstal zavěšený několik dní tak, že jeho trup a nohy bezvládně visely přes dráty. A jen kvůli zápachu rozkládajícího se těla nakonec armádní důstojník nařídil tělo odstranit. Pro Franze Zieraise nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.